Jak jsem zmínil, že komentování českých tanků, tento tank je o něco těžší, konkrétně verze 2A4 váží něco málo přes 55 tun, ty nový soubíhanější verze jdou až 60 tunám. Můžete vidět, že i tento tank má hlavě kanon stabilizovaný takovou rovinu, to znamená české tanky, a ukáže bez problémů bez odpalů, tak tyto tanky u jiných